co ve světě řádí požáry, jiné živelné katastrofy, kterým čelí sbory profesionálních hasičských sborů se špičkovou technikou, v době, kdy každý ví, že v kritické situaci stačí zavolat tísňovou linku číslo 150, oslavujeme výročí 100 let od založení sboru dobrovolných hasičů v Traplicích, abychom si uvědomili veliký význam této dobrovolné služby. Upřímně vás všechny zdravím a také všechny hosty z jiných sborů z okolí. Je spravedlivé vzpomenout na zakladatele sboru a všechny, kdo od začátku až do dnešního dne ve sboru obětavě působí. V bratrské lásce se navzájem mějte srdečně rádi, úctivosti předcházejte jeden druhého. Horlivosti neobchabujte, duchem buďte horliví. Služte Pánu. V naději se radujte. V soužení buďte trpěliví. V modlitbě vytrvalí. S věřícími se podílejte na jejich životních potřebách, ochotně poskytujte pohostinství. Žehnejte těm, kdo vás pronásledují. Žehnejte a neproklínejte. Radujte se s radujícími, plačte s plačícími, buďte mezi sebou stejného smýšlení. Nevychtěte po věcech vysokých, ale spíše se skláníte k věcem obyčejným. Naplň nás radostí za všeho, co nám stále v hojnosti dáváš. Prosíme tě, vyslyš nás. Traplice při příležitosti 100 let založení sboru zde v obci. Schůze v podstatě by měla držet tento program, mělo by být zahájení přivítání hostů, minuta ticha, pak by měl být slavnostní projev, předání pamětních lístků hostům a předání udělení vyznamenání. Jinak samozřejmě vítám všechny zástupce okolních sborů, kteří se dnešní schůze účastní. Samozřejmě nesmím zapomnět na našeho milého hosta, to znamená pan farář, který sloužil mši. Nyní bych vás poprosil teda o minutu ticha.
Čas velmi rychle plynul a tak jsme se dnes zešli, abychom vzpomněli a oslavili již té výročí založení hasičského sboru v našich obcích. Právě před 100 lety se naši spoluobčané rozhodli založit sbor dobrovolných hasičů podle příkladu okolních obcí, kde sbory vznikaly a v některých obcích měli již několik let práce za sebou. Je třeba zdůraznit, že se v těchto obcích osvědčili. Hlavním cílem těchto sborů byla ochrana majetku spoluobčanů a ochrana úrody před požáry. V květnu 1903 byly CK místodržitelstvím v Brně schváleny stanovy sboru dobrovolných hasičů v Trapicích. Mnoho z tehdejších členů se snažilo pracovat pro hasičský sbor velmi Vltavy, v duchu hesla, Bohu ke cti a bližnímu ku pomoci. Každé začátky bývají spojeny s problémy a nejnak tomu bylo i zde. Sbor se většinou potýkal s nedostatkem finančních prostředků na nákup výzbroje a výstroje. Mnoho generací pak dokazovalo při zásazích opodstatnění vzniku sboru nejen v obci, ale i mimo ní. Sbor prožíval různá období, kdy nebýval oblíben občany ani obecním zastupitelstvem či nedostatkem členů. Jeho hlavní úkol, zásahy při požárech, však byly plněny bez zbytků a velmi důkladně. Ale pak Jiří Kolařík, byla udělena čestná uznání a vyznamenání členů sboru dobrovolných hasičů a po případě občanů.
pozdravit vás všechny účastníky, dál poděkovat za spolupráci za 3 uplynulé léta jako sousední obec. Jsme vždycky spolu dobře spolupracovali a vycházeli. No a popřát vám do dalších let hodně úspěchů, do té další stovky, hlavně zdraví, aby se vám dařilo, aby těch požárů bylo co nejméně a těch úspěchů co nejvíc. Děkuji. Chtěl bych zdůraznit to, že kdykoliv jsem na to něco narazil, co bylo třeba nějakým způsobem vůči hasičství, když jsem našel velikou jako ochotu mimořádnou starosty obce. Já myslím, že to nebylo dostatečně změnu, a tak já si myslím, že starostu obce je třeba vyzvednout především při tomu dnešní samosprávě. Takže prosím zástupce Kudlovic. Já jménem Odboru dobrovolného hasičů Kudlovici a taky jménem svého bych chtěl pozdravit tuto starostu klubu. Popřát hodně úspěchů do dalších let, do dalších let. Mohli se tam také vzpomenout jako při těch povodních, že jste nám pomáhali, za to také děkujeme, za příkladnou práci, která mezi námi vámi probíhá. Nebo možná jdeme do obce a poděkovat vám hasičům. Vlastně obráceně, že můžeme vlastně klidně spát a vlastně dýchat, že máme za sebou hasičský sbor a že vlastně máme jakousi jistotu, že v případě jakékoliv nehody, nedej bože požáru, přijedete včas a přijedete rychle ke všem. Já bych chtěl poděkovat za teda důstojné uspořádání těch oslav, hlavně panu Sehnálovi a panu Laholovi, všem členům našeho sboru, popřát jim do dalších let pevné zdraví, hodně úspěchů na této práci, aby se jim podařilo získat hlavně co nejvíce mladých členů na doplnění sboru. Není to jenom jako moje zásluha, je to také zásluha především místostarosty pana Kolaříka, celé rady, celého zastupitelstva, že opravdu se snažíme pomáhat nejen této složce, ale také všem složkám naší obci. Cítíme právě ke sboru takovou povinnost, protože je to jako jednotka, která je pro obec a pro občany důležitá, a chtěl bych jménem obecního úřadu a jménem občanů jim za tuto práci poděkovat. Všechny výjezdy, které měli vždycky v časovém limitu a dá se říct ještě v kratší, takže myslím si, že ta práce je skutečně na dobré úrovni a proto snažíme se podpořit i moderní technikou v rámci finančních možností. Ještě jedenkrát hodně zdraví do dalších let. Vývojem a v dnešní době můžeme říct, že se řadí na předních místech mezi všemi pojišťovnami, které v této republice existují. Pokud bych měla hovořit k minulému roku, tak bych chtěla říct, že jistě víte, že to byl rok přelicencování. Hasičská pojišťovna získala jako jedna z prvních licencí. Já bych chtěl prvořadě poděkovat za pozvání představitelům obce a vašeho sboru, takže děkuji za to, že jsem se mohl zúčastnit vzpomínky a oslavy významného výročí založení vašeho sboru dobrovolných hasičů. Velice si cením této práce všech členů dobrovolných sborů, protože je to činnost, která je na úkor vlastního času, nezištná, čili většinou do toho ještě vkládají v řadě případů členové své prostředky a zejména volný čas, když patří, jak už tady bylo i řečeno, poděkování i členům, blízkým členům rodiny, protože řada občanů tráví čas jinak, vy ho trávíte ve prospěch svých blížních a ve prospěch občanů, kteří s vámi bydlí v této obci. Velice si vážím i přístupu představitelů obce, co by zákonného zřizovatele zásahové jednotky, sbor dobrovolných hasičů obce, za přístup k té činnosti, odpovědný přístup, už tady bylo vzpomenuto i vybavení vlastně nové pořízení nové techniky zásahové pro jednotku, čili i za to patří poděkování jednak mým osobně z mé strany, ale i za hasičský záchranný sbor Zlínského kraje.
třeba vaší bohaté historii, abyste se ji dále dokázali přenášet přes problémy, které jednak s technikou, jednak s členy sboru, které jste měli a říkáte, že i nadále by to mohlo být lepší, takže přeju vám, ať se dostanete dál a ať se vám pracuje ještě líp a naše součinnost mezi profesionálními a dobrovolnými hasiči, ať je ještě hlubší. Vážení přátelé, já vám přeju příjemné odpoledne. Na dnešních ukázkách z soudobé i historické požární techniky, která se koná tady v Traplicích u příležitosti 100. výročí založení místního sboru dobrovolných hasičů. Přeji vám příjemné zážitky a začneme ukázkou, kterou provedou příslušníci hasičského záchranného sboru z Zlínského kraje, územní odbor Uherské Hradiště, a začnou vyproštěním osob z havarovaného vozidla.
nějaké techniky se přesuneme do sekce Stary, který je... Taky nezní špatně, Pavel. Co? A oni tvrdí, že když to jde dolů, tak to musí dát nahoru, pochopitelně. Takže teď vám předvedou, jak se po takovém laně leze nahoru. Představil vám ještě sbory dobrovolných hasičů, kteří přijeli na dnešní slavnost se svou technikou. Když začnu ten nejstarší, tak je tu sbor dobrovolných hasičů z Prštné, okres Zlín, který přijel se svým Chevroletem. Oficiální značka je AS12 Chevrolet, výkon čerpadla je 1200 litrů, posádku tvoří 10 osob a tento nádherný vůz byl vyroben v roce 1935. Dále mezi nás dojeli dobrovolní hasiči z Kudlovic. Sice už to není veterán a je to takový skoro veterán, je to vozidlo PV3S, které už je ale vybaveno nádrží na 3500 litrů vody, dovede vést 200 litrů pěnidla a osádku tvoří 1+5, to znamená velitel a 5 mužů posádky. Takže omlouvám se, je to vozidlo Renault, který má, je to vozidlo s 6rychlostní převodovkou a toto vozidlo je vybaveno nádrží na hasicí prostředky, plastovou nádrží na vodu objemu 3500 litrů, plastovou nádrží na pěnidlo objemu 350 litrů. Obě dvě nádrže jsou vybaveny elektronickými ukazateli hladiny. I na horách, a i dolinách, větr už si místám, že je tu máj, že voní háj, šohaj už nesnízká. Nestačí, o štěstí, jenom tiše zní, už došel k nám, už poznal sám, že ho ráda vídám. Nestačí, o štěstí, jenom tiše zní, už došel k nám, už poznal sám, že ho ráda vídám.
návštěvníky, že je možno zakoupit si klobásku z udírny. Pojďme, pojďme! Když si báječnou žilcou vezeme báječnej chlap. Oni se staví. Návštěvníky, že je možno